No? Co to dělá? Voda teče? Teče voda? Teče voda tam? Zmáčkni, jo? Teče voda? Teče, že? Tak umyj jahodu. Umyje Barunka jahodu? No, stačí Barunko a teď umyj jahodu. Umyj jahodu pod vodičkou. Líbí se ti to? Umyj jahodu, no umyj jahodu pod vodičkou. Vyhrni si rukávy. Vyhrni si rukávy. A umyj jahodu. Nejde, mám pomoct? Mamka pomůže. Tak, kde máš jahudku? Kde máš jahudku? Je jahudka. Kde je? Tam je. Tady je. Tam máš dole ve zemi. No. A umyje Barunka jahodu. Tak dej do dřezu. Dej do dřezu. Dej ju tam. No a umyj jahodu. Dej ju pod vodičku. Zmáčkni. No a zmáčkni. No šikovná Barunka. No šikovná. No umyj jahodu, že? No to je paráda. Tak, teď tady máš utírku a můžeš utřít jahodu. Utří jahodu a jí máme hezky sucho. Tak. A Barunka může nakrát jahodu, že? Dát na talíř. Když už to má hezky umyto, že? Nebo budeš mít ještě znova? Tak ještě umyj. Ať je pořádně umyta. Ty myješ a už utří. Kde je ta utírka? Kde je? Tady mám Barunka utírku. Tak, hezky utří pořádně a nakryj jahodu. Dej na talíř a tata spapa. No. No ty jsi šikovná. A dej mi půlku, no. Tak, děkuju. A já si dám dobrou chuť, že? A něco dej do té trouby, už pečeš?